Cesta z dalekého východu. Co je to za knížku? Ta patří princezně Pej. Unesli, císař nás poslal, abychom ji našli. Až na divoký západ. Pojedu s tebou a pomůžu ti zachránit princeznu Pej. Bude poriadně bláznivá. Jackie Chan a Owen Wilson. Tady nejsi na východě, tady tě spíš pověsej, než aby ti vrátili knížku. Vo filme týždňa Vtedy na východě. V piatok o 20:35 na Jojke.